Takže ahoj lidi, vítejte u dnešního videa se mnou. Já jsem se dneska rozhodla, že vám ukážu, co je v mém iPhoneu. Nemám tam ještě ani SIM kartu, tu budu mít až v pondělí, protože má všude zavřeno, teda v outůčku. Takže tak a jdeme na to, jdeme na věc. Takže tady mám svého iPhoneka. Ještě ho tak trochu popíšu. Zepředu je klasicky bílý, když se dosvítí, tak takhle tam je taková ta černá ta a je tam kytička. Samozřejmě je tam čas, datum a odemkněte přejetí a tady už mám ten svůj kód, který si tam zadám. Zadaný. A tady takhle vzadu je vlastně, je to zlatý, je tady napsáno iPhone S, 6S, jako šestka tam není, ale 6 bych měla dodat. Je zlatý a mám už na něm kryt průhledný a jsou na tom krytu hvězdičky. A v iPhoneu jsou samozřejmě zprávy, když si někdy píšete, já ještě nemám SIM kartu, takže nic. Pak je tady kalendář, dneska je 25. prosince, takže určitě hurejte. A pak tady jsou samozřejmě fotky, fotoaparát, počasí, jako řeknu vám pro letoměřičáky, v letoměřicích je 8 stupňů. Ono to tam není vidět, ale to nevadí. V mém mobilu. Tak samozřejmě tady mám i Prahu, tak pro Pražáky 12 stupňů. No a dále Pardubice třeba 12 stupňů a Ústí nad Labem 9 stupňů. Libochovice 8 stupňů, no prostě takhle. Mám tady pak samozřejmě hodiny, mapy, videa, poznámky, připomínky, akcie, hudbu, jakoby něco jak je v Androidu obchod Play, tak něco takového. Na čtení, že jsou tady jakoby knížky, zdraví, tam jsou kroky, kolik jsem ušla a tak, nastavení, kalkulačka, počasí ještě další, pak tady nějaké speciální hodinky, já jsem to nevím, a hry a extra. Extra tady máme kompas, ten se samozřejmě hodí, když si někdy ztratíte nebo tak, ztratíte. Pak tady máme tipy, co s tím iPhonem, jak s ním zacházet a tak. A pak tady máme diktafon. Diktafon, ten je samozřejmě super. A pak tady ještě mám kontakty, najít přátelé a najít iPhone. Najít iPhone, to zatím nemám ten Apple ID, takže to si musím udělat, až budu mít SIM kartu. Určitě. No, potom mi to všechno bude a bude mi i stahovat. Nedívte se, že je tady takový špatný světlo, protože už je docela tma večer a já jsem se ještě nerozsvítila, ale to je jedno. Já jsem prostě pošup, takže já prostě tady budu mít zasnutá a budu natáčet se tím. Pak tady jsou samozřejmě hovory, telefon, Safari, to je něco jako prostě internet, mail a hudbu. To je všechno. Pak tady je takové jako nejčastěji používaný. A to je všechno. Tak, no to je zatím všechno. Já mám celkem 3 telefony. To je ten úžasný iPhone, který používám a Lenovo, přes který teď natáčím. Je to černý, když se na něj chtěla podívat na internetu, je to Lenovo P70 a je úžasný a budu ho používat společně tady s tou úžasnou věcičkou. Ale teda iPhone, Lenovo, který už nepoužívám, to je tenhle Lenovo. A je takhle růžový zezadu, je sice hezký, jako fajn, ale tady to už je jiná liga a ten můj Lenovo taky. Ale dobře, kdyby se mi třeba tady ten rozflákal a třeba nebo kdybych tady ten ztratila, Lenovo se mi rozflákal, tak mi zbyde tenhle, no. A budu ho mít asi už do smrti, protože mi rodiče nebudou věřit. No, to nevadí. No a jinak ještě taková jedna věc, kterou mám na tady ty všechny telefony. To je od Ceptru. Mám takovej, jakoby. Je to takovej ubrousek. Je fakt ale zázračný. Není to jen takový ubrousek. Řekněte ubrousku prostý nebo prostě ne. Prostě je to ubrousek, takhle modrý. Ubrousek.
A fuj, teď jsem se toho nadechla, no to tak jakoby smrdí těma chemikáliema. Jako aby se to vyleštilo, tak to nesmrdí jako, ale voní to tak. No a prostě tím to krásně vyleštíte, fakt jako mobil, fakt senzačně vyleštíte. A je to úplně super věcička, je to takový strašně pohodlný, chtěla bych tomu takhle spinkat. Já v takovém podobném spinkám, takže se mi vždycky spinká hezky, teda pokud nemám špatný sen, ale většinou ne, to pak uložím. A teda to je všechno, takže mějte se krásně. A já se s vámi loučím, jo, jen vám ještě chci říct, že ty bačkory nosím furt na sobě. Moji jsou tak strašně pohodlný, to snad nic pohodlnějšího není, pane bože. Oni jsou takový vyslaný. Prostě tady tou vatou, nebo já nevím, co to je, ovčí vlnou, nebo fakt nevím. A jsou fakt úplně krásně, miluju. Jsou úchvatný. No a jinak určitě mýho iPhone se strašně vážím. Moc děkuju rodičům, moc děkuju všem, kterým se bude líbit, protože mi se taky líbí. A hlavně budu děkovat těm, kteří nebudou normálně jakoby třeba závidět, ale normálně mi řeknou, ten je hezké a prostě si půjdou po svým, protože já nesnáším, když někdo někomu něco závidí a pak to je takový, no a já se tím chlubit nebudu. Vy máte určitě taky skvělý telefony, já mám taky skvělý telefon, tak všichni máme skvělý telefony a tečka. Jako třeba Samsung bych si nekoupila, já na Samsungy nějak nejsem, ale jako fakt, který mě nesklamal, je Lenovo a hned teda potom iPhone, to mě teda taky nesklamal. Zatím jsem teda nikdy jako iPhone neměla v životě, ale moje mamka ho má a teda je fakt skvělý, já ho mám teda teďku taky a zatím mě nesklamal, takže jsem zvědavá, až si všechno nainstaluju a to, jestli mě sklame, ale jsem přesvědčená, že snad ne. Takže moc krát děkuji za shlédnutí, pokud jste neshlédli, tak ještě shlédněte a pokud jste shlédli, tak teď jsem se do toho trochu zamotala, to nevadí. Takže pokud se vám video líbilo, dávejte like, popřípadě odběr, já se s váma rozloučím a užívejte si Vánoc a svátku. Přeju vám šťastný nový rok 2016, to nevím, jestli ještě nějaký video natočím, možná, že jo, možná, že ne, ale každopádně užívejte si a mám vás ráda a ahoj!